Tak. Kluci, pojďte se k nám blíž tady, v týmetě, jestli bude tak hodní. No, máš i zahřátou. Tak, je dobojováno. Dneska ročník 2003 přebyl krásný fotbaly. Nejnapínavější fotbaly byly vždycky, když hrály holky. Nevím, čím to je, ale prostě to byly vždycky strašně dramatická utkání a velmi, velmi divácky taková atraktivní. Jinak musíme říci, protože sem k nám docela jezdíte, že se neustále lepšíte a lepšíte. Takže vám přejeme v tom vašem růstu, aby vám to šlo co nejlépe a aby vás fotbal hlavně bavil, a to je to nejdůležitější. Ceny předá prezident tady SK Benešov. Ptáte se, proč dneska zrovna tady nebyl SK Benešov? Protože se zapomněli přihlásit. Že dneska tady nejsou, ale příště tady budou. A naším prezidentem našeho klubu SK Benešov je pan inženýr Jan Sládek. Děkujeme. Ale jeho se hraje ze slávy, jo, ale to vůbec nevadí, naopak. Tak, jdeme na vyhlášení nejlepších hráčů a hráček z jednotlivých týmů. Nejlepším hráčkou z týmu AC Sparta Praha je to Nicole Nedvedová. Nejlepším hráčem SK Slavia Praha ročník 2004, jak si to zvolili trenéři, Martin Sládek. Jo! Nejlepším hráčem SK Slavia Jesenice Milan Jončer. Nejlepším hráčem Sparty Kutná Hora Bartolomej Hlavinka. Nejlepším hráčem FC Tempo Praha Matyáš Havlíček. Tak a nejlepším hráčem z Nerotovických Tigrů Jan Votruba. Nejrychleji střelený gól byl dosažen za 17 sekund a vsítil ho hráč Nerotovických Tigrů Jaroslav Škoda. Nejlepším brankařem, brankařkou, Natálka Šerksová, družstvo AC Sparta Praha dívky. Nejlepším střelcem v turnaji byl nakonec hráč SK Slavia Praha ročník 2004 Tomáš Beran. Tak a nejlepším hráčem v dnešním turnaji se nám zdál hráč FC Tempo Praha Ladislav Runěnin. Šesté místo v našem turnaji obsadil tým SK Slavia Jesenice. Vážení rodiče, vážení hráči, stihla nás taková nešťastná jedna událost. Tady Sparta Kutná Hora jezdila vždycky s panem trenérem Čermákem. Bohužel pan trenér zemřel. Takže kdybychom chviličku... Děkuju.
Takže páté místo Spartak Kutná Hora. Čtvrté místo, ta nepopulární bramorová medaile, nakonec zbyla na velmi sympatický tým. AC Sparta, pravé dívky. Holky příští týden jedou do Hradce Králové, kde bude turnaj jenom skutečně dívek a tam to musíte vyhrát určitě. Bronzové medaile si nakonec vybojovalo družstvo FC Tempo Praha. Stříbrné medaile nakonec z turnaje ročníku 2003 si odvezou nerotoviční Tygři. Tak, poprosíme ještě realizační tým od Tigru. Máme tady jednu medaili pro vás, chlapi, trenéři. Tak, toho přejeme. A my jdeme na vítěze Essentrum Cupu ročník 2003. Stávají se jim družstvo ale ročníku 2004 a je to SK Slavia Praha. Tak prosíme ještě pana trenéra, jestli by sem přišel. Tak je to taková symbolická odměna za to, že tady celý den byl s vašimi dětmi a staral se vám o ně. Jinak děkujeme vám za vaši návštěvu, přejeme vám šťastnou cestu domů, přejeme klukům a holkám hodně sportovních, dobrých výsledků a zase někdy v Benešově. Na shledanou. Mějte se krásně.